Dovoluji si vám představit knihu Na západní frontě klid, kterou napsal Erik Maria Remarque. Vybrala jsem si ji k prezentaci, protože se mi četla skvěle a jelikož je součástí maturitní četby, chtěla bych vám ji doporučit. Kniha vypráví příběhy mladého německého vojáka Paula na západní frontě za první světové války. Paul popisuje vše od výcviku plného šikany, války až po dovolenou a život v kasárnách. Postupem času jeho nadšení pro válku opadá a jeho kamarádi po jednom umírají. Útok! Zemi! Padl v říjnu 1918, v den, jenž byl na celém bojišti tak tichý, že se zpráva vrchního velitelství omezila na větu, na západní frontě byl klid. Klesl tváří k zemi a ležel, jako by spal. Když ho obrátili, bylo vidět, že se nemohl dlouho trápit. Výraz jeho obličeje byl tak klidný a vyrovnaný, až se zdálo, jako by byl málem spokojený, že to vzalo takový konec.